Takže ahoj lidi, já vás zdravím u nového videa a omlouvám se, že dneska vyjde trošku později, ale neměla jsem tolik času a jak víte, o svátkách to jsou velký rodinný sešlosti a nic jiného to není ani u nás, takže a chvilky točím až teď a my vidíme, že tady máme slavnost nového roku ve Winter Village, ohňostroje a nové oblečení. Viděla jsem ho na news a upřímně já jsem hodně na tady ten starý styl. Takže já se na něj pojedu okamžitě podívat. Jinak asi nic jiného tu není. Já jsem hodně na oblečení z těchto těch dob a obzvlášť ve hrách a líbí se mi docela ten styl, teoreticky. Tak když tak bych ho i nekoupila, protože já mám ráda ty doby, takovýho toho, že jim se bunda, že jo, to by mohlo taky udělat bondovský oblečení, to bych ocenila moc. A my teď jdeme teda do Winter Village a podíváme se na to všecko, co tu je, co máme dneska v kalendáři. A už tady máme nastřílení. No, já ty rakety mám ještě ve stáji, myslím, tak to zjistíme dole. Šup. Jo, a potom něco s kozou v Modlandu, něco, myslím. Pokud to bude v available. Jo, Easy Freezy Race, ale nevím, u koho to je. Podle mě to bude u té kozy v Modlandu, jak tam byl ten vykřičníček, ale nedalo se s ním mluvit, u té babičky. Sedlo. Takže máme sedlo. No, docela dobrý. Není špatný. Tak, o, obchod. Jo, tady je to oblečeníčko, no skvělé, skvělé. Jo, a koníčka, to si dáme. Jo, super. Takže, o, omluk. No, tak já si stoupnu nějak jinak, aby to bylo. Ale mají tady teda boží oblečení. Jakože tohle, to je úplně af. To je úplně, kolik mám Jorviku? 8936, sakra. Klobouček. Jo, to je hezký. Ale všecko je úplně mega drahý. Ach jo. Pak tady máme ještě ty šatičky z minulých let. No, těch taky spoustu nemám. Tyhle. A jenom za 88 jes, tak ty vám nekupte to. Nebo tohle, to ty. Hm? A nejhezčí je samozřejmě to nejnovější, no, tenhle ten taky nemám dokonce. Ale tak tady ten je teda mega boží úplně, tohle, to je úplně skvělý. Jo. No, tak to si koupím za Jorviky, zase co si asi koupím tohle. Takže... No tak. Tak, a zbytek se dokoupí za Jorviky, když tak. Takže si vezmem, jo, to je pěkný. To je moc pěkný. Tak, takové je to hezký. Tak, když tak jsem ještě černou dečku, jo, a kouknu do stáje. No, takhle. No, takové je to pěkný docela. Ale tak kouknu do stáje, jestli nemáme nějaký ty rachejtle. Já jsem nějaký měla, ale... Ne, jo, mám je tady, hele. Podívejte, kolik. Tak si je sem krásně nandáme a trošku se mi sesko seká, tak se omlouvám, že... Pokud divně mluvím, nebo se mi nějak divně hejbe v obrazovka, ono to tady úplně není vidět, až v tom finálním provedení, takže... Tak. No. To je fakt pěkný, ty šatky. Ukáž. Jo. Už jsou hodně detailní, ale tak mega, mega úplně pěkný teda. No nic. Takže my se koukneme na tu New Year's Celebrate. Tady, tudy. Tudy, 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 do obludy. Jo, tady si může vystřelit rachejtle, podívejte. Jo, tady je střílecí centrum, tady se můžou koupit, já mám asi všecky. Jo, mám všecky. Tak. Aha, tak zkusíme. O, někdo vystřelil. O, hezké, hezké, pěkný. Tak my si potom, když tak zastřílíme, ale jo, možná tady budou ještě lampiony, jo, a tady taky zastřílení. Tady toho dali letos dost, jo. Jo, takový lámen velký, ten tady dřív nebyl. Co ta koza do prčic? Ona dupe a hoří jí vocas. Letos, co to kurně je? Není to nějaký tyhle bůk, nebo co to do... Babička. Hello, dearie. Bla, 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 bla. No.
Ale co teď? Nevím, kde je ten Easy Freezer, z moru by měl být, ale... Co ta koza prostě, jaký hoří ten zadek? Co co to ta prdínka je, co to? Aha, já můžu mluvit se všema. No to snad ne, já se s nima tady nebudu teď vykecávat, ne. Blá, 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 tyjo. Čekaj, já zkusím písničku. Teď mám vyplou hudbu. Sound. Já se radši vrátím a zkusím si vystřelit jednu rachejtle, jak jsem teda říkala, ale zkusím si hudbu. Tak, já si zkusím teda vystřelit rachejtle, jo, ta spinning tady. Jo, aha, musím slést. No. Spinning rachejtle. Tak, my teď jdeme do modlu. Jinak ty rachejtle jsou asi stejný jako každý rok, takže tam není žádná změna, ale fakt se mi líbí to nový oblečení. Teď se vytáhli jako s tím starým stylem, takže i s tím novým šatkem, takže to se budou utrácet ty Rick Shillingy a Star Coiny a... Tak, takže... Ježiš, nebo ahojte, vy jste tady všichni. Vidím Myšku a Mel Fast Road, no. Já teď sorry holky, jedu do toho Morlandu. Pokud si to teda, no. Mělo by to být u tý, jo, Flipper Silver, jo, dobrý. Takže by to mělo být, PTF. Flipper Easy Freezer Race je tady, ale ne. No, tak já nechápu, proč to mám znova, ale... No. No, nevím. Každopádně pojedeme na tu řeku, teda asi. Protože já nevidím jako jinou možnost. Že oni něco mektali v newskách o té koze, co byla u té babičky v moru. No, tak já tomu nechápu, protože tučňák Flipper je prostě v tom Valedale, že jo, s tím závodem, ale jakože už jsme ho jeli minulý týden, takže já úplně nevím. Your little brother never tells you, but he loves you so. You said your mother only smiled on her TV show. You're only happy when your sorry head is filled with dough. I hope you make it to the day you're 28 years old. You're dripping like a saturated sunrise. Takže my už jsme skoro u Flippera. Ale jakože nevím proč, ale prostě ten quest už mám jako modrej. Jo, já tomu prostě nerozumím, jo, prostě. Takže já úplně nechápu, proč tady mám vodceska prostě znova ten Easy Freezer Race, jo, takže. Je, ahoj. Ahoj. Moja ghost song se nám přišla do videa. S krásným outfitem sobíka. Já už stejně tyhle aktulky budu končit, protože zase tolik toho nového není. Já teda doufám, že jste si prohlídli taky nové oblečení. Mně se teda moc líbí, můžete napsat do komentáře, jak se vám líbí. A já vám teda přeju hodně štěstí a zdraví do nového roku. Ať se máte pořád rádi, ať pořád hrajete se solo a zbytečně neutrácíte peníze za zbytečnosti. Ať jste zdraví hlavně. A aby už tahle doba covidová skončila, protože
Mě vlastně ten vir samotný, já se ho neobávám nějak, ale zkazil mi veškerý plány na rok 2020 a chtěla jsem toho ve svém životě hodně překopat a nemohla jsem a prostě mě to úplně zastavilo a úplně jsem už ztratila motivaci se někam posouvat dál, protože náš stát mi to zkrátka zřejmě nedovolí, pokud bude zavírat obchody, bude zavírat veškeré služby a bude upřednostňovat prostě starý lidi před náma, kteří se chtějí vzdělávat. Tak já doufám, že příští rok školní ročník teda odmaturuju v roce 2022 a doufám, že jako už to brzo skončí, že očkování bude účinný a že už se tady budeme mít mnohem líp než ten letošní rok. Tak já doufám, že jste si užili v tomhle roce Star Stable, a hlavně jeho hraní, že jste si přivedli do stáje nějaký vaše krásný nový koně, že jste si o Vánocích koupili ty, který jste si přáli, že jste dostali všecko, co jste si přáli. A kdybyste chtěli, můžete sledovat můj Instagram z individuálních financí, budu ráda i za každý like na tomhle videu. A tak my se uvidíme v dalším roce. Tak nashledanou v roku 2020. Doufám, že jste si se mnou užili všechny mé filmy, videa a vše, co jsem vydala, že se vám to líbilo, že jsem vám ten rok 2020 taky hezky zpestřila a doufám, že v roce 2021 budu také přínosem na YouTube a že taky vydám nějaká videa, která trošku potěší veřejnost, aby nemusela myslet furt na to, co se děje okolo, ale taky si zpříjemnit náladu nějakým Star Stable filmem. Že? Tak se mějte hezky a uvidíme se v dalším roce. Ahoj!